Hráčem zápasu dnes zvolen Dominik Pleštil. Dominiku, chyběl vám fotbal hodně v té 14-denní pauze, protože dnes jste na soupeře ze začátku vletěli. Tak fotbal nám samozřejmě chyběl hodně. My jsme se na tenhle zápas hodně připravovali, věděli jsme, že to bude hodně důležitý. Brno je nepříjemný soupeř a hlavně jsme mu chtěli vrátit tu domácí porážku. Takže trenér nás nabádal, že to nebude lehký zápas, což se ukázalo hlavně v druhé půli, kdy na nás hodně vlítli. Ale dali jsme druhý gól, i když jsme ke konci dostali, jak jsme si to pohlídali a jsme rádi, že máme 3 body.